Minazova, but then you crash off. You won't be the final. If you are not, you'll be able to play. Úplně nemůžu, protože se mi schovají ty čekají musí vidět, jo, takže... Alexandra Staková, závodnice z Polska, 13. výmrůského mistrovství na volské sezóně. Ještě velmi mladá synchronizace, která tady sbírá další zkušenosti. Rozhodně, já ani kdyby mi vaši kluci řekli, kam koukají a my se nějak dohodneme spolu asi. Ale tento problém to brání číslo 16 byl viditelný. Něco podobného jako další závodnice, které prostě nezvládly ten nájezd ze 14. a 15. ranky. No jako otázka, jak se staví zase drať potom, jo? Jestli jako přeházejí brány, tak... Závodnice, které udělají chybu například ve 20. ránce, tak kolikrát se to dělá, ale nemoc. Rozhoduje už bránce číslo 17 anebo 18. Ty chyby navazují a platí to tak opravdu... No, musíme ty předřízovky využít, protože oni si představí drať. Já už teďka... Já už teďka víceméně tady jako mám na kantně ten beton, tam kde potřebuji vidět, tak jde bez příšima. To je pro ně zásadní vlastně. Ale... Monika Skakova representing Slovakia, she was in the final in the last year's Junior World Championship that was organized in Bratislava, in Chudovo. It was one more year than I remember when she was training, but she saw that she did take